A už všichni vás dobrošil tutoriálu a pokud chcete vědět, jak upravovat fotky, tak to jste klikli na správné video. Pokud jste si někdy chtěli vytvořit nějakou fotku nebo chtěli upravit jakoukoliv fotku a nemáte Adobe Photoshop a nechcete ani si ho krekovat, nechcete si ho kupovat, tak vám doporučuji tady tuhle skvělou aplikaci, kterou nemusíte navíc stahovat. Je plně funkční na internetu, normálně v prohlížeči, jmenuje se Photopea. Jo, odkaz hned jako první v popisku videa. A ještě předtím, než vám řeknu, jak se v tom programu orientovat a takhle, určitě nezapomeňte zanechat like a odběr, budu moc rád. Na svém kanále mám dost lidí, kteří nedali odběr, takže mazej tam dolů a dej tam odběr, abys mi pomohl při cestě na další odběratele. Takže, jakmile si otevřete stránku photopea.com, tak nemusíte vůbec absolutně nic dělat, abyste to nějak instalovali. Jako první budete si chtít třeba udělat nahleďák na YouTube, nebo si budete chtít udělat, já nevím, úplně cokoliv, jo. Budete si chtít udělat fotku, jakkoliv upravit, opravdu široké spektrum máte tak jako prakticky ve Photoshopu, je to skoro jedna ku jedné Photoshop. Můžete tady navíc, pokud máte třeba kamarád vám pošle, který má Photoshop a pošle vám .psd, což je vlastně jakoby šablona ve Photoshopu, tak vám to pošle, tak vy to tady můžete otevřít a nebo si tady novým projektem můžete vytvořit úplně čistě něco, co třeba tady je už za šablony, anebo si můžete tady vlevo nahoře vytvořit úplně čistý bílý papír. Jo, tady mám prvotně nastavené 1280x720, což je klasické HDčko. Dáte se vytvořit a tady tohle to už je rozhraní, které je velmi podobné Photoshopu. Abych řekl pravdu, mě se s tím pracuje daleko lépe, než se mi pracovalo ve Photoshopu. A musím říct, že je to pro mě i dost jednodušší, protože si to třeba můžu otevřít někde jinde na počítači, nemusím s sebou tahat nějakou flašku, můžu si to třeba sdílnout. Dobře, a my teda uděláme to, že já si sem třeba vložím nějaký obrázek, jo. Stál jsem si obrázek z internetu, klasicky můžu to jakkoliv transformovat, jo. Buď to transformuju, takže se to jakoby bude jedna ku jedné, nebo spíš rovnoměrně zmenšovat či zvětšovat, a nebo to můžu takhle jakkoliv zmenšit, zvětšit, upravit šířku, výšku, jo. To úplně podle vašich představ. Pokud chcete úplnou libovolnou transformaci, tak vždycky tady musíte mít vybranou tu vrstvu a tady v úpravách dáte transformace, volná transformace a už si to můžete teda jakkoliv upravovat. No, abych pravdu řekl, tak to rozhraní tady opravdu není nikterak těžké. Jo, vidíme, že tady na té levé palece jsou takové základní věci jako posunování objektů, výběr objektů, třeba z těch hlavních funkcí, co třeba já používám, tak je třeba kouzelná hůlka, což jakoby vám umožní, by the way, takhle si můžete přiblížit jednoduše kolečkem myši společně s altem levým, možná i s pravým, ano. Tady ta kouzelná hůlka totiž vám udělá to, že když řeknete EXPECTO PATRONUM, tak... Dobře, dělám si sranu, nic vám to neudělá, musíte to udělat manuálně, ale co uděláte prakticky, co vám to udělá, tak ta kouzelná hůlka vám tady může vybrat, já nevím, třeba budete mít nějakou věc, kterou budete mít na zeleném plátně třeba, nebo na nějakém pozadí neproměném a budete chtít tu věc někam přesunout, tak si to pak jednoduše vyberete takhle. Jo, vidíte, že já tady moc možností nemám, protože to je hodně mnohobarevné. Skopíruju si to CTRL-C, vložím CTRL-V a už to, co jsem si skopíroval, tak tu vrstvu jakoby, tady si musím vybrat ještě a tu vrstvu jakože můžu jakkoliv přesunout. No, ale myslím, že co i využijete, tak to magnetické laso je prakticky na podobný způsob, akorát to uděláte manuálně. A to znamená, že když si budete chtít ořezat, například to auto bych si chtěl ořezat, tak si tady prostě takhle klikáním, jo, klikáním a to, že pojedu po obvodu toho auta, si to auto takhle celé vyberu. Jo, no teď je to docela dost těžké, když to udělám takhle pro ukázku. Dám CTRL-C. Jo, area is empty. Já jsem to udělal blbě, protože jsem to dělal v jiné vrstvě. Na to si dávejte pozor, pokud ať máte správně vybranou vždycky tu vrstvu, jinak se vám to neskopíruje správně tyhle ty věci. Jo, udělám to takhle jednoduše.
No, to je hrozný. No prostě, tu vrstvu si potom skopírujete a máte ji vybranou, můžete si ji jakkoliv přesunout a tu vrstvu potom třeba můžete vymazat. Pokud něco vymažete a chcete to vrátit zpátky, tak určitě se to dá nějakou klávesovou zkratkou. Já to dělám rychleji tím, že kliknu v historii tady, se mi ukazuje smazat vrstvu, přesun. No, máte to celé v češtině, což je taky dost dobré, takže kdo nerozumí anglicky, tak... Pravý če angličtinář to určitě ocení. Tady ty funkce potom na té levé straně, tak samozřejmě jsou tady nějaké ještě funkce, co využívám. Nejčastěji asi toho text tady používám, jo, samozřejmě, což se udělá, že úplně jednoduše tady vložíte text, jakkoliv se pak můžete natočit, napíšete tam cokoliv, napíšu tam sebe, napíšu tam třeba Despro a tady vlevo nahoře si můžete měnit, jaký to chcete font. Je tam hodně fontů, co jsem se fakt jako divil, protože myslím, že v Adobe Photoshopu ani tolik fontů primárně nastavených není. Vy si to můžete pak klasicky potvrdit, jo, musím to vybrat, aby se mi to změnilo. Dám si třeba tenhle, ten je moc pěkný a potom, když to chcete zvětšit, tak to buď si tady dáváte tou velikostí těma pixelama, anebo to uděláte tím, že tady zase dáte tu volnou transformaci a můžete to zvětšit jakkoliv chcete. Když chcete samozřejmě změnit barvu, buď ji můžete změnit, takže to vyberete a tady si ji změníte. A nebo to můžete udělat trošku profesionální v tom slova smyslu, že to vyberete tady v pravé straně, možnosti prohnutí a potom si tady uděláte už jakékoliv čistě na vás, jestli to chcete vytažení, jestli to chcete vytáhnout ten text, že bude kolem obrys, jakkoliv barevný, jo, můžete dát třeba takhle. Jestli to chcete mít v takovým krásným reliefu, jestli tam chcete mít nějakou texturu v tom, jestli chcete satén, což bude takové trošku, že to bude, teď to nejde vidět, ale že to bude takové trošku takový nádech, také mlhy. Překrytí barvou, to používám já velmi často, protože je to pro mě příjemnější než klikat tady a můžete si to dát do jakékoliv barvy. Bude to vypadat co hustě. Potom z těch funkcí tady ještě, co si myslím, že stojí za řeč, tak ještě ten ořez, ten je docela taky zajímavý, když budete chtít potom z toho jakkoliv ořezat, tak potom samozřejmě vyberete ten výběr a dáte potvrdit a tím pádem se vám to ořeže. To z těch funkcí tak nějak je skoro všechno, potom třeba například ještě, když si tam chcete vytvořit nebo spíš vložit více věcí, což třeba tady logo TikToku, tady tak na mě vyskočilo a chcete odstranit to pozadí, tak buď to můžete samozřejmě, jo, musím si vybrat zase tu vrstvu, přesně tak, nebo, jo, můžete to takhle jednoduše mazat, a nebo to můžete udělat, pokud samozřejmě máte pozadí jiné než ten, než třeba to logo, než cokoliv, co tam vložíte, tak si dáte kouzelnou gumu, a kliknete na to pozadí a už se vám to odstraní a můžete to jakkoliv přesunout, zase posunout, transformovat a tak. Koukám tady, jenom trošičku se mi to tady nepovedlo. Mindway dá se udělat i tím mazáním pozadí, ale občas s tím mám problémy, že se mi to nějak bugne nebo se to nevymaže úplně celé, takže já to radši dělám tou kouzelnou gumou. No a musím říct pravdu, že to z těch začátečnických věcí tady na té levé straně v té palece je asi tak všechno a myslím, že s tady tímhle s tím si tak nějak vystačíte na ty klasické věci s tím Photoshopem. Já v tom taky nějak ultra nedivočím, ale zvládnu v tom vytvořit náhleďák, zvládnu v tom udělat nějakou jednoduchou úpravu fotky a pro takové středně náročné účely to myslím, že naprosto stačí. Pokud to chcete pak uložit, dáte si soubor, buď si to uložíte jako PSD, což je šablona, anebo si to uložíte, což šablona teda znamená, že si to uložíte a potom si to otevřete a můžete to v tom pracovat, takže si můžete ty objekty znovu posunovat, anebo si to uložíte přímo jako tady uložit jako PNG. Doporučuji PNG asi nejpoužívanější formát obrázků a tady už si jenom nastavit, jakou chcete kvalitu, doporučuji vždycky na 90%, abyste dosáhli těch nejlepších výsledků, napíšete, jak to chcete pojmenovat a jestli to chcete v tom stejné šířce a výšce, jak jste toho vytvářeli ten papír. Potom už dáte jenom uložit a fotku máte hotovou. Stáhne se vám to,
když si to tady rozjedu, fotka je hotová. A tohle je můj tutoriál, jak dělat v tady tomhle tom. Pokud byste chtěli třeba něco více na nějaké divočejší věci tady v tom, a nebo pokud byste chtěli i další tutoriál, určitě mi napište. A jak už jsem zmínil na začátku, nezapomeňte se podívat na další videa. Sdílněte toto video ostatním kamarádům, abyste taky mohli upravovat fotky. Dejte like a budu moc rád za odběr. Mějte se hezky a čau čau. Expecto Patronum!